Sněžná pohlaví jsou zcela výjimečná stvoření. Samice druhu Homo sapiens, které se eufemisticky označují za ženy, jsou v pozemské fauně něco, co se v teorii množin označuje jako plující činitel, tedy něco, co množinu vůbec nemá, co je úplně mimo kategorie. Žena je každopádně druh, živočišný druh, který je schopen několika věcí, které mužský mozek neumí vůbec postřehnout. Nedej bože třeba vykonat. Jo? Bavíme se například o multitaskingu. Ženy udělaly během evolučního vývoje jakýsi, řekněme, takový jako úkrok stranou. Něco, co je standardně označováno jako mutace. Ano? A jejím důsledkem je, že ženská konverzace nikdy nekončí a také nemá jednoznačné téma. Nemá dokonce ani žádný význam. Proč taky? Ženy během svých dialogů dokáží v malém časovém rozmezí otevřít tolik témat, kolik muž neotevře během celého roku. Energetická ztráta způsobená ženami během těchto zbytečných dialogů potom třeba vede k takovým iniciativám, jako je Green Deal. A já se ptám, proč? Byla jsem normálně, teď jsem se rozhodla, že to začnu používat. Menstruační kalhotky. Víš co, já jsem je zkusila a mi to zabarvilo prádlo vždycky potom. No oni tam všude všichni jako říkají, že ne, že to právě jako ne to. Podle toho, co jíš i hodně a tak. Aha, no já jsem se rozhodla, protože vlastně ve mně jednou zůstal kousek té vaty z toho tamponu. Jsem to vytahovala ze sebe úplně jako... A to jako to tělo vstřeba jako... No prostě dlouho jsme se neviděli. Blázlit si měla infekci úplně, no dlouho. No naposledy, když jsem chodila s Evženem ještě. To byl idiot. To byl strašný lulin. A dneska jsem zaspala do práce, co vy? Nic nového. No, tak... Ale byla jsem na nechtech. No, já jsem rozbila mixer. Zas? Mě, jo. Zase je venku rusu. Že? A kam chodí? Já už mám v toho úplně depky. Na náměstí, Janí, tam vedle toho sekáče. Ještě, vedle toho strašně sekáče? Smrdí. Ten sekáč strašně smrdí. Jo, ale já jsem si tam koupila teďka halenku. Já vždycky musím jít obloukem. Jakou? Tuhle. Ta by mi neslušela zrovna. No, mě to jde k očím. Taky ne. Jo. Tak, dáte si víno, holky? Já ne. Jak to? Já si dám. No, já nemůžu, já jsem to. My jsme to říkali, že jsi celá otekla, jako úplně taková, víš? Ne, jako, já nejsem to, já jsem to... Taková jako strašně velká. Holky, já jsem na odvykačce. Ježiš, už zas. Ani jednu? Jo, jednu. No, vidíš. Mám už dlouhé ty vlasy, že? Máš to dobrý. Tak, šerbečka. Na škole byla nejhubenější. No, a víš, koho jsem teďka potkala? Koho? Beránkovou, tu učitelku. Piča, ta ještě žije, no, jo. A matiku nebo fyziku? Fyziku, myslím. Beránková. Svině plesnivá, ona hrozně smrděla, hrozně. No. A víte, kde ještě umřel? Ne. God. Nekecej. Je to už je ale fakt dávno, jako. A Žbírka taky. Žbírka? Žbírka, Jani, to už je ale taky dávno. To byla ještě hubená, co? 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 Držu. Vtip, ježíš. Ježíš, Mardí, tak... Kde kupujete to nejlepší maso na Tatara? Já bych chtěla vidět tebe, v Lidlu. Ty ale nemáš 3 děti. No, tak mohla bych mít nahoře, udělám podklový a vejdu. Ježíš, tak se nechte, holky, já jsem vám přinesla dárek. Už zas. Jo, mušlí náramky. Oh. Mušlí náramky. Jo. Jsi někde byla, jo? Dík. Před měsícem v Egyptě. Holky, já jsem viděla super indický film. Jo. Hráli tam Indiáni s takovým německým přízvukem, tak možná koprodukce. Aha. A hrál tam ten úplně ten sexy herec, on hrál, jak tam všichni lítali, takový ten svalnatý, no, ten s těma pejzama. Ladislav Županič. Ne, co? Spider-Man. Ne, Spider-Man hrál Daniel Radcliffe. Wolverine. Hugh Jackman. Wolverine, Hugh Jackman, já si pamatuju jenom křesní. Jo, tenhle. A byl dobrý? Já nevím, já jsem musla. Aha. Ty, a kde jsi byla? No, v tom Egyptě. No, a bylo tam teplo? Jo. Jo. Byly tam velbloudi? Pořád zima. Jo. Je to furt zima, že? No, já bych se tam hned odstěhovala, holky. Já se budu stěhovat, holky, příští měsíc. Nekecej, s kým? S Mirkem Benešem do Benešova. Jsme tam třeba hodně šnorchlovali. Drž hubu, Jani. Drž hubu, Jani. S Mirkem Benešem chodím já. A magnetky jsem vám přinesla. Drž hubu, říkám. S Mirkem Benešem chodím já. No, nemůžeš chodit s Mirkem Benešem. Už 2 dny chodím s Mirkem Benešem. Já jsem chodím týden. Na WhatsApp jsme si psali a... Tak jiný Mirek Beneš, jako co... Jako... Kolik je tady Mirku Benešky? Počkej, tady má 100 obyvatel, jako. Je to on? Čupčič. Počkej, ukaž mi to. No. No ale to mi koupil včera svíčku, mi donesl novou takovou velkou. Nekece, úplně, jo. Nějakou vonu. Jo, vanilkovou, tak přijď k nám, potom stav počkej, se. Počkejte, holky, ten debil byl se mnou včera na večeři. No to si děláš prdel. No ne. Takže on jako všechny 3 takhle zbalil? No tak to si nenecháme srát na hlavu, ne? Umíte řídit? Ne. Ne.
No nic, holky, tak dopijem to víno a pak to vyřešíme, co? Jak to děláš, že jsi ne tak v pohodě, jako já jsem úplně naštvaná. Spím s lektorem jógy. Ne. Nekecej. Já vím s kterým, já jsem ho jednou viděla, tam jak vychází. No ne, jak jeden sekáč, tak tam je ještě ginda. No. U toho sekáče. No, já jsem chtěla jít na gindu, no a tak jsem přišla, že jo, tam všude šátky, tak jsem říkala nějaké alternativní asi, jo. Protože jsem tam byla nová klinika, že jo. No tak jsem si sem dala ty kalotky, stala se mnou a teď běžel ten chlap a měl takové jako šátky, tak jsem si říkala, že mundur, že je to takové jako to. No a nic a prostě vůbec jsem jako ani, jo. Prostě jsem